Vítáme vás u cvičení jogy, které jsme si pro vás připravili tak, aby bylo zaměřené na protažení celého těla a zároveň pro cvičení rovnováhy. Nemusíte se bát, že by bylo cvičení příliš obtížné, protože vždy je uvedeno několik různých variant, takže i někdo s menšími zkušenostmi se cvičením jogy to cvičení v pohodě zvládne. Ke cvičení budeme potřebovat pouze židličku, na které budeme nejdříve sedět a pak se u ní budeme přidržovat, a potom ještě jogovou podložku nebo karimatku. Rozdělili jsme pro vás cvičení do několika krátkých sekcí. Začneme krátkou rozcvičkou, při níž si tělo zahřejeme a připravíme na cviky, které budou následovat. Výchozí poloha pro rozcvičku je set na židli, kdy se neopíráme o opěradlo. Obě chodidla máme položené na podlaze, kolena jsou mírně od sebe, ruce jsou volně položené na stehnech a páteř je na příjmena. Zavřete oči a uvědomte si své tělo a na příjmenou páteř. Úplně lehce zatlačte chodidla do podlahy a vytáhněte temeno hlavy lehce vzhůru, abychom si ještě více napřímili páteř. Procítíte svůj dech. Pomalu sladíme pohyb páteře s dechem. S nádechem se vytáhneme hrudní kostí lehce směrem dopředu a s výdechem lehce zakulatíme páteř dozadu. Pohyb páteře je veden hrudní kostí. Dýcháme pomalu a pokračujeme pohybem v rytmu dechu. Při cvičení stále vnímejte kontakt svých chodidel s podložkou a lehce napřímenou páteř. S nádechem lehce vytáhneme vpřed, s výdechem zakulatíme vzad. Vnímejte pohyb svého těla a svou páteř. Vaše tělo je při cvičení uvolněné a pohyb není nijak násilný, jenom chceme lehce rozhýbat a uvolnit páteř, připravit na další cvičební pozice. Druhým cvikem rozcvičky je protažení bočních stran páteře. Zdvihneme paže nahoru a budeme se střídavě vytahovat za pravou i levou rukou směrem vzhůru ke stropu, jako kdybychom tam chtěli na něco dosáhnout. Oči mohou být zavřené pro lepší procítění, páteř je napřímená, ramena uvolněná od uší. S nádechem vytáhneme za pravou rukou vzhůru, výdech povolíme, s dalším nádechem za levou, výdech povolíme. Vnímejte příjemné protažení boční strany trupu. Pokud by byl pro vás problém udržet obě ruce zdvihnuté nad hlavou, natáhneme vždy jenom jednu ruku nahoru, pokrčíme dolů a s dalším nádechem vytáhneme druhou nahoru. Zopakujeme několikrát a potom uvolněte ruce do klína a odpočiňte. Začneme několika pozicemi v sedě na židli, při nich si posílíme břišní svaly, ale také protáhneme páteř. První jogovou pozicí, kterou si zacvičíme, je upravená pozice loďky. Posadíme se blíže k okraji židličky, abychom za sebou měli ještě kousek místa. Lehce vytáhneme páteř vzhůru do napřímení a předpažíme paže před sebe, tak aby dlaně směřovaly směrem k sobě. Pozici si můžeme ztížit ještě tím, že zvedneme jednu nohu lehce od podložky, případně ji můžeme i natáhnout mírně před sebe. V pozici vydržíme dva nádechy, výdechy, poté případně vyměníme nohy, ale nejdůležitější při tomto cviku je rovná páteř. Po krátké výdrži v pozici vrátíme opět zpět do výchozí pozice. Uvolníme ruce, uvolníme nohy. Zavřeme oči a krátce procítíme své tělo. Naší druhou jogovou pozicí bude pozice velblouda, kdy opět sedíme na kraji židle a opřeme dlaně na opěrátko židle směrem za sebe. Chodidla jsou v kontaktu s podložkou,
a s rovnou páteří se lehce zakloníme, aby hlavní část záklonu probíhala v hrudní páteři. Kdo zvládne, může zkusit i náročnější variantu této pozice, při které klečíme na kolenou před židličkou a rukama se držíme za nohy židličky. Pokud by vás v kleče tlačila kolena, můžeme využít deku pro podložení. Napřímení páteře dosáhneme tím, že se budeme jemně aktivně od dlaní odstrkovat směrem vzhůru. Hlavu můžeme zaklonit pouze mírně, stačí lehký pohled směrem ke stropu, nemusí jít o velký záklon. Záklon probíhá hlavně v hrudní páteři a hlava se lehce vytahuje směrem ke stropu. Důležité je, aby páteř nebyla nikde zlomená, ale spíše vytažená do dálky. V pozici vydržíme 2 až 3 nádechy, výdechy a poté vrátíme pomalu zpátky. V následující pozici si protáhneme páteř do rotace. Výchozí pozice je stejná, v sedě na okraji židle, chodidla v kontaktu s podložkou. Levou ruku dáme na pravé koleno, pravou ruku dozadu na opěradlo židličky, napřímíme páteř a pomalu od spoda nahoru rotujeme bříško, žebra, ramena, nakonec hlavu. Pozici prodechneme několikrát a pak vracíme zpět hlavu, ramena, žebra a břicho. Cvičení můžete provádět také se zavřenýma očima, abyste se lépe mohli soustředit na pohyb své páteře. Stále jemně tlačíme do rukou, abychom měli napřímenou páteř. Ramena jsou uvolněná a v pozicích krátce vydržíme několik nádechů, výdechů. Chviličku zastavíme, procítíme svou páteř a provedeme rotaci na druhou stranu. V pozici vydržíme několik nádechů, výdechů. Není důležité dostat se příliš daleko, ale hlavní je, abyste se po cvičení cítili příjemně. Může se také stát, že rozsah rotace bude na každou stranu různý, ale to je úplně v pořádku. Důležité je, abyste při cvičení cítili jemné protažení páteře, ale určitě ne bolest. Můžete si také vyzkoušet druhou variantu rotace páteře, při které se otočíme na židličce tak, abychom nohy měli směrem do strany a opěrátko u svého boku. Ruce, které se drží za opěradlo židle, nám pomohou, že můžeme ještě více dotáhnout pozici do rotace. Chodidla jemně tlačí do podložky, páteř je vytažená vzhůru. Pomaličku rotujeme trup směrem k opěradlu židle od spoda nahoru, nejdříve břicho, dolní žebra, horní žebra, ramena, hlava. Chodidla stále jemně tlačí do podložky, hlava se vytahuje lehce vzhůru. Ramena uvolněná od uší. Procítíme protaženou páteř, v pozici párkrát nadechneme, vydechneme a pak pomaličku vracíme zpět nejdříve hlavu, ramena, žebra, naposledy břicho. Chviličku zastavíme, procítíme změny po protažení a pomaličku otočíme na druhou stranu. Jemně zatlačíme do chodidel, uchopíme dlaněmi za opěradle židle a pomalu rotujeme k opěrátku, nejdříve bříško, spodní žebra, horní žebra, ramena, naposledy hlava. Důležité je opět cítit mírné, ne nepříjemné protažení a pozici několikrát prodýchat.
Nyní se postavíme vedle židličky a protáhneme si více celé tělo a také zapojíme svaly na nohou. Během cvičení se budeme židličky stále přidržovat, aby jsme měli potřebnou jistotu. Špičku nohy blíže u židle vytočíme směrem k židli a lehce pokrčíme v koleni. Dáme si ruce v bok a srovnáme boky, aby byly ve stejné výšce, směrem dopředu a jemně podsadíme pánev. Páteř je napřímená, bližší rukou se přidržujeme židle pro lepší rovnováhu, vzdálenější ruka je upažená do strany. A na závěr otočíme hlavu ve směru židličky. Pro stížení pozice můžeme ještě více pokrčit koleno. Pozici krátce vydržíme, několik nádechů, výdechů, pak narovnáme nohu v koleni a vrátíme nohy zpět k sobě. Otočíme na druhou stranu a zopakujeme. Pokud si nejste jistí svou rovnováhou, můžeme tento cvik také provádět u zdi, abychom si mohli opřít páteř. V této variantě cvičení si posuneme židličku co nejblíže ke zdi, opřeme se o zeď. Pokud si chcete cvičení zjednodušit, dejte si menší stoj rozkročný. Naopak při větším rozkročení více protáhneme svaly dolních končetin. Opět nohu bližší k židličce otočíme špičkou k ní, pokrčíme koleno, srovnáme pánev směrem dopředu, lehce podsadíme, rovná páteř, vzdálenější ruka upažená do strany, chodidla stále jemně tlačí do podložky, neodlepují se. V pozici krátce vydržíme několik nádechů, výdechů. Opět není vhodné, abyste při cvičení cítili nadměrné protažení až bolest. Dalším cvikem bude pozice trojúhelníku, při které více protáhneme svaly na boční straně těla. Výchozí pozice je opět stejná, stojíme bokem vedle židličky a rozkročíme nohy od sebe. Tentokrát však nebudeme pokrčovat kolena, ale naopak půjdeme do úklonu trupu. Bližší ruka se přidržuje židličky tak, abychom se mohli uklonit co nejblíže k židli a vzdálenější ruka se vytahuje směrem ke stropu. Důležité je také jemně tlačit chodidly do podložky, tak, abychom protáhli celou boční stranu těla od paže až po špičku nohy. Pro větší intenzitu protažení se můžeme místo o opěradlo židle opírat dlaní nebo předloktím o její sedák. Ale opět dbejte na to, abyste necítili při cvičení bolestivé protažení, pouze jemný tah. Pokud by byl problém zvednout ruku ke stropu, zvedněte jenom tolik, kolik můžete a vnímejte protažení boční strany trupu a boční strany stehna. Pozici chvíli vydržíme, několikrát prodýcháme a poté pomalu uvolníme ruku a vracíme se z úklonu zpátky. Otočíme se na druhou stranu, opět rozkročíme nohy od sebe a podle možností vašeho těla se opět chytneme buď za opěradlo nebo sedadlo židle, ukloníme do strany, vzpažíme ruku směrem ke stropu a vnímáme protažení druhé strany těla. Může se stát, že na každou stranu těla bude protažení maličko jiné, na jednu stranu může být větší, na druhou menší. To vůbec nevadí, důležité je však, abychom protáhli zkrácené a přetížené zádové svaly. Dalším jogovým cvikem, který si zacvičíme, je varianta pozice psa s hlavou dolů. V naší variantě však využijeme opět oporu o židli, kdy se postavíme dozadu za opěradlo židle a uděláme si dva kroky směrem dozadu, tak abychom se prsty stále drželi za opěradlo židle, ale mohli udělat rovný předklon směrem k nataženým nohám. Měli byste cítit protažení na zadní straně stehen a na zádových svalech. Snažte se mít rovnou páteř, nekulatit záda,
chceme co nejvíce přiblížit bříško směrem na stehna. Pokud by vám byl nepříjemný předklon hlavy, nemusíme hlavu příliš předklánět, důležité je hlavně co nejvíce přiblížit břicho směrem ke stehnu. V pozici krátce vydržíme, několik nádechů, výdechů a pak pomalu narovnáme a vrátíme zpět. Hezky jste se procvičili ve stoji, takže nyní si můžeme dovolit přejít k náročnějším balančním pozicím, kde si hezky uvědomíme oporu o plosky nohy a z židličky se přidržíme pro větší jistotu. Výchozí pozice pro náš první balanční cvik bude podobná jako varianta předklonu psa s hlavou dolů. Opět stojíme za židličkou, přidržujeme se opěradla a uděláme dva kroky směrem dozadu. Přeneseme váhu na chodidlo jedné nohy a pomaličku zvedáme druhou nataženou nohu směrem dozadu a zároveň předkláníme trup. Jedná se o variantu pozice holubičky. V této pozici pro nás není důležité zvedat nohu příliš vysoko dozadu. Důležitá je pro nás stojná noha, kde se soustředíme na tříbodovou oporu o chodidlo. Vnímáme tříbodovou oporu o palec malý k patu. Koleno je malilinko pokrčené. Stehno aktivní, záda napřímená a rovný předklon. Pozici krátce vydržíme, několik nádechů, výdechů. A pak pomalu narovnáme trup a vracíme nohu zpátky. Chviličku srovnáme, uvědomíme si obě chodidla. A přeneseme váhu na druhé chodidlo, lehce uvolněné koleno, jemně pokrčené chodidlo, aktivní stehno a druhá noha se pomalu zvedá směrem vzhůru. Páteř dělá rovný předklon. Chviličku vydržíme, volně dýcháme, vnímejte aktivitu svalů na noze a pomaličku vrátíme nohu zpátky a vrátíme do napřímení. Komu by byl nepříjemný předklon hlavy, tak nemusí hlavu příliš předklánět, důležitý je předklon celého trupu. Pokud by bylo příliš obtížné udržet nataženou zvednutou nohu, můžeme jenom lehce opírat o špičky prstů. U tohoto cviku opět stojíme vzadu za opěradlem židle, ale tentokrát bokem. Vnímáme oporu o chodidla obou nohou, palce, paty, malíčky, a pomalu začneme odlehčovat jednu nohu, pokrčíme v koleni a opřeme lehce nad kotníkem o druhou nohu. Držíme si za opěradlo židle, vytahujeme páteř směrem vzhůru, druhá ruka může být opřena v bok, nebo ji lehce zvedneme vzhůru tak, aby představoval korunu stromu. Chodidlo stojné nohy naopak představuje kořeny stromu a stále jemně tlačí tříbodovou oporou do podložky. Hlídejte se, aby koleno stojné nohy nebylo příliš prolomené dozadu, ale naopak jemně pokrčené v koleni, svaly na stehnu jsou aktivní. V pozici chviličku procítíme, pro zvýšení obtížnosti můžeme případně i zavřít oči, vydržíme několik nádechů, výdechů a poté uvolníme nohu zpátky. Vystřídáme na druhou stranu, nyní přineseme váhu na druhou nohu. Procítíme oporu o obě chodidla, pomalu začneme odlehčovat druhou nohu, hlídejte si rovnou páteř, opět můžeme zavřít oči pro zvýšení obtížnosti, ale stále se držíme za opěradlo židle, tak aby cvičení pro nás bylo bezpečné. Protože častou obtíží, která zhoršuje chůzi a rovnováhu, je zkrácení svalů přední strany stehen, zařadili jsme si do této sestavy i jeden cvik na protažení právě přední strany stehen. Cvik budeme provádět v kleči na jednom koleně vedle židličky, tak abychom se opět mohli držet pro lepší rovnováhu. Klekneme si tedy na pravé koleno a levou nohu nakročíme směrem dopředu tak, abychom mohli pokrčit koleno směrem dopředu a přenést váhu vpřed, čímž dosáhneme protažení zadní nohy, na které klečíme. Pokud by vám pozice kleče na koleni byla nepříjemná,
můžeme opět využít složenou deku, kterou si podložíme pod koleno. Chviličku vydržíme v pozici. Bližší ruka se přidržuje židličky, druhá ruka zůstane na boku, nebo ji můžeme vytáhnout směrem ke stropu a ještě více tak protáhnout páteř. Po krátké výdrži v pozici vyměníme nohy a zopakujeme totéž na druhou stranu. Následuje upravená pozice svíčky, ve které protáhneme a uvolníme svaly dolních končetin. Výchozí pozicí tohoto cviku je set na karimatce. Natáhneme nohy nahoru a opřeme si natažené nohy ze zadu o opěradlo židle. Rukama se budeme přidržovat zadních nohou židle. Případně můžete využít obtížnější variantu této pozice. Posadíme se na složené deky a přejdeme do lehu na zádech, tak abychom pánev měli díky podložení výše. Nohy jsou pak opět natažené, opřené o opěradlo židle. Místo židle můžeme pro tento cvik také využít oporu o zeď, kdy výchozí pozice je v sedě na karimatce co nejblíže u zdi. Pomalu se položíme na záda, ruce jsou volně podél těla, nohy natažené v kolenou, opřené o zeď. Zavřete oči, uvolněte záda a postupně uvolněte svaly přední a zadní strany stehen, lítek, chodidel i jednotlivé prsty. Pomalu zhluboka dýchejte a vnímejte protažení zadní strany stehen. Pozici chvíli vydržíme, několik nádechů a výdechů a poté pokrčíme kolena a pomalu vracíme zpět. Naší sestavu si zakončíme krátkou relaxací v leže na zádech, během které můžete znovu procítit svaly celého těla a následně je uvolnit. Poté se ještě na chvilku posadíme do krátké meditace, aby jsme uvolnili ještě vaši mysl a zbavili ji zbytečných starostí. Také pro relaxaci využijeme židličku, tentokrát tak, že si na ní položíme pokrčené nohy. Výchozí pozicí pro relaxaci je tedy leh na zádech, hlavu si můžeme podložit malým polštářkem a pokrčené nohy v kolenou položíme na židli. Ruce jsou volně podél těla, páteř je uvolněná na podložce. S každým nádechem zkusíme přiblížit záda více k podložce, výdech uvolníme. Prodýcháváme celý trup, jak břicho, záda, tak i hrudník. Ramena se nezvedají, všechny svaly jsou uvolněné. Nejlépe, pokud si můžete dopřát výdrž v relaxaci několik minut pro co největší uvolnění. Na závěr si dopřejeme krátkou meditaci, tak abychom kromě těla uvolnili také trochu i svoji mysl od zbytečného napětí a stresu. Meditovat budeme v pozici v sedě na židli, ruce jsou volně podél těla nebo opřené dlaněmi o stehna. Záda máme opřená, tak aby páteř mohla být napřímená, ale uvolněná. Zavřeme si oči a pomalu si uvědomíme svůj dech. Vnímejte svůj nádech a svůj výdech. Zkuste svůj nádech a výdech co nejvíce prodloužit. Dlouhý nádech, dlouhý výdech. Zkuste vnímat krátkou pauzu, která je na konci každého nádechu a každého výdechu. Zkuste se soustředit na ten okamžik, kde nádech a výdech začíná a končí. Abychom se lépe soustředili na svůj dech a nenechali se rozptylovat přicházejícími myšlenkami, můžete zkusit vnímat proud vzduchu, jak vchází do vašich nosních dírek při nádechu a vychází při výdechu. Když se objeví nějaká jiná myšlenka, nevěnujte jí pozornost, ale opět se vraťte v soustředění k svému dechu.
Zkuste vydržet v této meditaci zpočátku 2 až 3 minuty a postupně ji můžete prodlužovat až na 5 až 10 minut.